Kubičku. No, udělej kuk na mámu. Udělej kuk na mámu. Ahoj. Ahoj. No. Ukaž to, jak jsi přetočil. Ukaž to. No už budeš mít 3 měsíce, no jo. Kluku šikovná, ano. Aha, kluk šikovná. Jo. No, to budou všichni koukat, počkej. To budou všichni koukat. Jak ti to jde? No, jak ti to jde? To je dobrá nálada, viď? To je dobrá nálada. No. A jak jsi to teda udělal? Ukaž to. Ukaž to. Máma to minule neviděla. Máma to minule neviděla, jak ses otočil. No, neviděla to minule. Vyplázuješ na mě jazyku. Jo, jazyčisko na mámu. Jazyčisko na mámu vyplazuješ. Jo. Ano. Ano. No. Jestli už nemůžeš, tak to zkus převrátit. No, zkus to převrátit. Co? No. Už máme minutku. No, ukažte, jak jsi to udělal. Mama to neviděla. Aha, to neviděla. Neviděla to. No. No, šup. Odrazíme se. Tak. A otočíme se. Ano. No. No, ukaž to.